chtěla zeptat, jestli oslavíme to finále. Tak snad. Třeba s tvojí oblíbenou zelenou. No, já si to ještě nechám projít hlavou. No, s Pavlíkem se velice dobře pije zelená, ale potom do rána se zelenáte všetci. Tak, Pavel Friedrich s písničkou Ej, když jsem já šel přes ty hory. Ej, když jsem já